Jedna z nejslavnějších a také nejtěžších dostihových překážek na světě, taxisův příkop v rámci Velké Pardubické, se změní. Po úpravách bude méně obtížný. Rozhodnutí pořadatele dostihu vyvolalo polemiku mezi odborníky i laiky. Velký taxis! Od roku 1874 ikona Velké Pardubické. I něco víc, symbol těžké překážky v životě obecně. Teď bude lehčí. Živý plot před příkopem sestřihneme a sešikmíme. Změlčíme hloubku příkopu na 75 cm, teď jsme na metru. A tady na doskoku vytvoříme pozvolnou šikmou plochu a odstraníme tak nebezpečnou doskokovou hranu. Naposledy taxis upravili v roce 1994 po demonstraci ochránců zvířat. Dno příkopu se tehdy zvedlo o víc než metr, teď se znovu zvýší. Podle mě je to správný trend. Opticky, prakticky to zůstane takový, jaký to bylo, akorát, že prostě je pro tu bezpečnost těch koní, ale i jezdců, udělaný krok dopředu. Pořadatel konzultoval záměr upravit taxis s experty, veterináři, jezdci, trenéry. Je to jakási společenská nálada, skoro bych si troufl říct objednávka, kterou musíme respektovat. I tábor kritiků změn ikonické překážky je ale početný. Velká Pardubická ztratí svoje magické kouzlo, které ten taxisův příkop dodával, protože to byla překážka, která byla na hranici možností koní a stane se tůstovým dostihem. Těmito úpravami svůj výhlas nejtěžšího dostihu na evropském kontinentu ztratí a to není dobře. Na závodišti už upravují překážku číslo 2. Taxis v menším připomíná, koním poslouží jako trénink na ten skutečný, který skáčou jen jednou v roce na ostro. Já bych si ten taxis spočil i teď po jeho úpravě zrovna s takovou chutí, jako když jsem to skákal se železníkem. Úpravy taxisova příkopu letos poprvé prověří koně a jezdci 2. říjnovou neděli při 131. Velké Pardubické. Vlastimil Vajner, Česká televize Pardubice.